já vás moc vítám u dnešního videa. Nemám tady zas až tolik věcí, protože jsem fakt vybírala věci, které jsem používala každodenně, nebo který mám fakt ráda. Začnu teda kategorii oblečení, ze kterého tady mám dvě věci. Jako první vám ukážu věc, kterou jsem nosila každý den, a to je teda moje podzimní bunda. Je to takováhle, dejme tomu, větrovka nebo šustka, polopláštěnka, i když vevnitř má teplý kožíšek. Tahle bunda je z kropu a můžu vám všem doporučit, protože je naprosto skvělá. Nosila jsem ho každý den. Druhá věc je takováhle košile, která je ale zvláštní v tom, že ona je hrozně dlouhá. Já jsem si tu košili přála třeba tak půl roku a pak jsem mu našla v H&M-ku ještě navíc takovéhle krásné barvy, protože mě přijde strašně ohraný mít košili takovou tu typickou černo-červenou, takže jsem si přála nějakou jakoby světlou, aby tam nebyla ta černá, nebo černá tam je, ale aby převládala ta bílá. Má ještě takový béžový pruhy a strašně se mi líbí. Nosím ho hodně často a fakt ho mám hrozně ráda. A jak už jsem jednou říkala, tak je z H&M-ka. Mě strašně líto, že on celý video vlastně vůbec nespolupracuje, on je furt otočený dozadu, když to třeba... Co ty děláš? Když jsme třeba natáčeli musicly, tak se právě koukal dopředu. A teď? On je asi jakože uražený. Tak když tam chceš být, tak tam buď, že jo? Další skupinu, kterou tady mám, je teda jídlo. A jako jídlo jsem tady semka zvolila kaky. Už jsem o něm říkala v nějakém videu minulý rok a spousta z vás mi tam psalo, že to ovoce vůbec neznáte. Je to ta nejdokonalejší věc na celém světě a jenom kvůli tomuhle miluju celý tady tohle období podzim a zima, protože tohle je zrovna takový ten typ ovoce, který neseženete přes léto, jako všechny ostatní ovoce, ale právě se prodává takhle v zimě. Pokud jste to nikdy nejedli, tak to určitě běžte zkusit. Další kategorie, která vás určitě bude zajímat, je můj říjnový playlist, nebo písničky, které jsem poslouchala. Největší favorit za tenhle měsíc je písnička od Zayna. A i když ji poslouchám už měsíc, tak bych si ji pořád pouštěla dokola. Nejoblíbenější současná zpěvačka nebo interpretka je teda Birdy. Na tady tu písničku jsem narazila úplně náhodou. Není aktuální, ale strašně se mi líbí. Tady mám ještě jednu písničku od ní, kterou asi znáte. Objednejte si pneumatiky rovnou s přezutím. Ještě jednu písničku, kterou asi taky všichni znáte, a to je od Dua Lipa New Rules. Jako další kategorie je tady tak nějaká by kosmetika. Produkt, který používám možná už tak 3 měsíce. V říjnu nebo v tomhle měsíci se mi hodně zhoršilo akné, tak je tady tenhle ten Clean and Clear a je to hloubkově čistící pleťová voda, která zabraňuje pupinkům a akné celkově, takže když večer si trošku nalijete na tamponek a umyjete si tím, no vlastně jo, jakoby vyčistíte si tím obličej, tak se vám zlepší akné a mě to fakt pomáhá, je to skvělý. Co děláš, trdlo? Můžu vám to všem určitě doporučit. Druhá věc z kosmetiky je na mě možná trošku neobvyklá, ale je to tady tahle ta úplně rudá červená rtěnka od Dermacolu. Dermacol má také vlastně nový tady tyhle ty rtěnky matný. Je to odstín 56. Za
Samozřejmě to není na každodenní nošení, já to do školy ani nikam takhle nenosím. Akorát jsem v ní tancovala na soutěžích a brala jsem si to na nějaký fotky a tak. Ale tahle startinka je fakt skvělá. Teďka na Halloween se uměla. Předu. No takhle. Dobrý, tak teď rychle. Ještě tady mám pro vás jednu skvělou věc a to jsou hodinky od Modis York. Jsem spolupracovala už minulý rok, přišly mi skvělé hodinky a ty hodinky mám strašně ráda, tak jsem se s nimi domluvila, že tenhle rok věnuju tyhle hodinky mé mamce. Vybrala jsem mamce hodinky All White 2017. Já totiž vím, že tady tyhle hodinky mamka chtěla, nebo mluvila o tom, že chce bílé hodinky a navíc chtěla na hodinkách datumovku. Takže jsem vybrala tyhle. Ještě jedna zvláštnost na nich je, že mají modrý rafičky. Je to skvělý dárek, ať už k Vánocům, na narozeniny nebo k svátku. Pokud si je budete chtít zakoupit, tak použijte kód ANY10 a myslím si, že budete mít 10% slevu až do 1.1.2018. No a protože jsem vám říkala, že ty hodinky jsou pro mamku, tak je společně dáme. Doufám, že to pro ní bude překvapení. Ahoj! Tak ty jsou pro tebe. Ty jsou krásný, Aničko. Ty jsi je vybírala pro mě. Ty jsi tak hodná. Ty jsou úplně dokonalý, Ani. Jsou úplně přesně takový, jaký jsem si vždycky přála. Zlatý, s bílým páskem a bílým vnitřkem. Oni mají modré rafičky. No mají. Mají tam datumovku, jo, datumovku. To já potřebuju. Já vás těch mám radost, Ani, děkuju. Ty jsou fakt boží, ty já budu nosit. Hele, koukněte, kdo tu zase je. Koukněte, ty jsou tak krásný. Tohle určitě kupte svým maminkám, nebo maminky to můžou koupit svým holčičkám, protože to jsou fakt pěkný hodinky. Co, kocoure, co na to říkáš? Normálně se kočka a myš nemají rádi. A tady vidíte přímo příklad, kdy jim je to vlastně úplně kocourovi jedno. Kocourovi je teda potkan úplně jedno. Takže my se tady s váma všichni čtyři loučíme. Mějte se krásně. A pokud byste chtěli víc takovýchhle videí, nebo třeba víc oblíbenců za různý měsíce, tak my už je můžete napsat dolů do komentáře. Takže my se s váma loučíme a mějte se krásně. Ahoj! A děkuji za hodinky. Prosím. This is my fight.